Já vás zdravím z naší sicilsky laděný letní site. A v tomhletom neodolatelném počasí si uděláme Averna Highball, což by byl termín pro Avernu se sodou. Je to možná jeden z nejjednodušších drinků, který můžete s Avernou udělat. A ty pravidla budou jednoduchý. Vysoká sklenice, velké množství ledu a stejně jako v případě erbáča spritzu, budeme podlejvat sodou a Avernu lejt až na vrch. Když budete chtít, lehce promícháme a ten hotový drink ozdobíme řezem pomerančový kůry z chemicky neošetřeného plodu. Averna soda, neboli Averna Highball.